No ale vysvětlete mi jednu věc, to se pořád diskutuje, proč některé restaurace neberou ty karty? Oni říkají, že mají ty poplatky a ten poplatek je procento, ne, nebo kolik? To je různý, no. No ale u různých karet je to různý. Různý, no ale tak je to takhle někde, ne? Jo. No a hostů, kteří jsou ochotní platit s kartou, je hodně. Jo. A mně přijde poměrně hrůzostrašně, když to zjistím až v restauraci, že ty karty nebere, že jo? Asi nepříjemný překvapení, no, ale tak jako každý má asi svobodnou volbu se rozhodnout, jak to chce udělat. No, tak já vím, no tak já jsem... Jenom se ty živý prachy, ono to je přece jenom příjemnější, když si na to šáhne asi člověk. No tak příjemnější to je určitě, ale na druhou stranu, když jsou to třeba restaurace v Praze, které jsou specializované dost výrazně na turisty, tak mně to přijde poměrně zajímavý, že mají venku ceduly, karty neberem. Jo, je to zvláštní. Ještě většinou česky. Je to taková trošku neobvyklá věc, ale jako není to jenom v Čechách. Já mám kamaráda, který byl loni lyžovat v Rakousku a říkal, že na celém kopci nezaplatil kartou, tak já nevím, jo. Jak to je. No. To je beznadějný. Hele, já do dneška, já si někdy ráno dělám vejce, to je den, kdy mám chuť vařit, jo, kuchti. A to vejce rozsekávám nožem, protože mám takovej polorajchovský pocit. Jo. Že ho vezmu a rozseknu ho a pak si tou lžičkou to násilám na měkko vejce, na tom strojku. Jo. A to seknutí, já na to mám těžký nůž, protože tím mě to jde líp. Jasně. A když mám lehkej, tak to někdy končí masakrem. Jo. Ale i tak já se musím odhodlat, já jsem jako nervózní. Tak? Já si říkám, ne, neboj se Honzo, neboj. Sekni do něj, až do něj to. A někdy stejně cestou zeslábnu a... A jen tak jako... A teď mi to vyteče do rukou a teď to takový. Takže já k tomu nemám dispozici ani manuální, ani vědomostní. Až bude volna. No a prosím vás, jak je to teďko s tím vývojem té kuchyně? Já jsem si všiml, že, nebo je to možná nějaká moje fixace, mě v každý druhý, třetí restauraci upozorňují, že v tom je lanýž. Jo, to je dobrá zpráva. No. Na lanýžovi není špatnýho. No většinou cena je na něm blbá. Bejvá. Ale já lanýž tak nemiluju zase. Ale oni vždycky říkají, je v tom kousek lanýž, že on je takovej, že ho nenajdete tam, ale... Jo. Má to vliv na cenu, což je patrný. No, ale mění se to nějak, vyvíjí se to nějak, ta gastronomie jako teďko? Má to nějaký vývoj? Myslím si, že se to hodně, jako záleží na tom, v jaký úrovni, ale jako v té špičkové gastronomii se to hodně posunulo k takovému jako minimalismu, je to takový hodně technický, jako jo. Hrozně složitý na přípravy. A už mám pocit občas, že je to tak složitý, že nedostanete ani teplý jídlo, jako, že než se to na ten talíř nandá, že to trvá hrozně dlouho. Teď jsou v módě, i když si myslím, že ta móda pomalunku ustupuje, jsou takový ty daný menu, že si vlastně ani nemůžete vybrat, že prostě přijdete na večeři, je tam to... nějaká fixní cena, oni vám řeknou, co budete jíst a tak, no. To se dělá teďka hodně, no. A když říkáte komplikovaný technický přípravy, nebo co to znamená, jako? No to je to, že na té surovině uděláte hrozně moc jako nějakých úkonů. Jako na mase třeba, jo. No tak maso je v zásadě docela jednoduchý, ale dělají se teďka hodně složitý třeba ty dekorace, nebo je takový trend, že se dělá třeba jedna surovina na několik způsobů různých tak. Takže to jsou věci, které se dělají teďka v té jako úplný, jako špičkový gastronomii, ale v zásadě si myslím, že normální lidi, jako jsme třeba my dva, tak jedí pořád to samý. No to jedí, no. No, takový jako prostě klasický, normální jako jídla, no. No ono si myslím, že to člověk v sobě má taky za ten život určitý jídla, který si prostě oblíbil, že jo? No jasně, no. A jednou za čas si ho musí dát, to já oblíbený. Já si myslím, že takhle to je a je to taky správně, prostě řekl bych, že existuje takový ten takzvaný jako zlatý standard toho, co prostě je všeobecně oblíbený a bude oblíbený vždycky. A samozřejmě existují z toho jako výlety směrem nahoru nebo i směrem dolů, to je různý, ale já myslím, že drtivá většina lidí jí prostě takový ty notoricky populární věci. No ne, já myslím, že jich třeba není moc, co jsou v tom učení a že chodí lidi, kteří se to doučejí u vás a tak. No oni i ty lidi, kteří jsou jako vyučení, tak to potřebují často jako doučit ještě, doučit když jsou z té školy venku. No, no a leckde jsem narazil na to, že říkají, že nemají lidi, takže tam mají prostě i tu kuchyni upravenou na to, že nejsou schopni obsluhovat větší množství lidí, protože mají míň.
hostů v pokojích a v hotelu, protože jo. nemají personál na to, aby to mohli plnit. Je to celoevropský problém. No, celoevropský, no. Je to jako hodně, hodně, jako to je vlastně strašně limitující a hrozně nepříjemný, že no. často řešíte vlastně místo toho, jak udělat tu věc hezky, tak řešíte to, kdo to udělá, jako, jo. že se řeší jako ty personální věci hodně intenzivně. No. Ale to teda v tom provozu restaurace není žádný terno, co? Tam je potřeba? No, tak záleží na tom, jak ta restaurace funguje, že jo? Jsou restaurace, kam třeba moc lidí nechodí, tak tam to jde. Lidí není blbý si to odstát nebo odsedět, že jo? Jo. U nás to je trošičku jiný, tak se musí ohánět chlapci, tak jako, já nevím, no, prostě gastronomie je tvrdá práce samozřejmě a je to tak, že komu se nechce dělat, tak to tam má jako složitý, no. No, a moc tam nejde ošidit, že? Nebo je to vidět, když to tak ošidit. Tak ošidit to jde, ale je to hned poznat. No a jak je to s hostama, jako třeba tuzéry, jak se to vyvíjí? Tuzéry se vyvíjejí vlastně dobře. Já myslím, že jako hosti se chovají pěkně. Jo. Trošku se to změnilo. Lidi, já mám pocit, že v posledních pár letech jako docela dobře utrácej, jako pijou i dražší vína, třeba nešetřej na sobě, je to moc příjemný, někdo platí líp, někdo platí ho trošku hůř. Ale celkově se to? Ne, nemůžu si stěžovat, jako ta klientela jako se chová úplně, úplně skvěle, je to jako si myslím nejlepší, co já pamatuju. No, a já dokonce, tak já to vždycky říkám, ale lepší je se na to zeptat vás, já myslím, že Češi ohromně lpějí na dobrým jídle v restauraci. Lidi samozřejmě jsou rádi, když mají dobrý servis, dobrý jídlo. A pak tam chodí, ne? Umějí to dobře ocenit, no. jako já si nemůžu na český lidi nebo českou klientelu vůbec, si nemůžu vůbec stěžovat, jako nemyslím si, že je menší rozdíl mezi tím, jestli přijede někdo od někud. Ano, to si myslím taky. Lidi. A zrovna tak si myslím, ale že když je to zklame, tak to velmi rychle skončí. Je to tak. My bychom samozřejmě byli radši, kdyby ty lidi nám to řekli rovnou, když jsou v té restauraci, když je něco v nepořádku. Hmm. Dneska bohužel je taková móda, že ty lidi jako odcházejí, neřeknou nic a pak to někde na nějakém internetu vám to nasolí a tohle, takže to je škoda, ale suma sumárum, já, ta nálada je dobrá a lidi jsou v pohodě, jako ty, co chodí k nám, tak mám pocit, že já si vůbec nemůžu jako nějak jako stěžovat na to, že bychom tam měli nějaký výstřelky k horšímu. No, ale já si to myslím jako ten konzumující, mám jo. ten pocit podobný. A myslím si, že se to i zlepšilo. Teda. Sedí tam ty lidi ve větší pohodě, no. jsou uvolnění, už to není tak, že vás přijdou jako za každou cenu soudit. Jo. Něco takovýhleho, jo. Jako myslím si, že jsme se v tomhle ohledu naučili dobře žít. No, to si myslím taky a dokonce si myslím, že se zlepšily ty restaurace celkově. Jednoznačně. Že vlastně se nemusíte bát, dřív to bylo někdy... jste vešel tam Katův šlech u dveří, hele, a bylo zlé. A dneska, i když je Katův šlech, tak je udaný dobře často, nebo... Jo. No, je to taková ta tradice, že nevíte, co si objednáte teda. Kaťáček. No. No, okay. A pak teda smažák a takovýhle, jasný, že jo, no. to musí být, tak to je klasika. Český národní jídlo, to tam český... nesmí chybět. No, to je taky zajímavý, že jo? Je to zvláštní, je to... ale lidi to prostě milujou. Ano, ale já to lidi chápu. Já si jednou za čas to taky musím jo. dát. No, takový, najednou to přijde, takový, možná je to jedno z těch jídel, na který je ta závislost. Se možná teď ukáže, že smažák je úplná droga. Já znám spousty lidí, kteří to prostě milujou. No, já jo, taky. Je to taky, moje žena to má ráda. No, koukal jsem, vy jste se projížděl tu trasu Tour de France, nebo co jsem koukal, že? Já jsem byl pozvaný jenom na úvod, jako na první dvě etapy. Abyste se... Takovou partou jako známých. Tak... Jo. No. Jako jak pozvaný, abyste se díval, nebo co? To nemá cenu, udělají venka, jsou pryč. Ne, my jsme se byli podívat do toho zákulisí. Do toho, jo, tohle, tak to musí být zajímavý. Profi týmu, no, to je fantastický. Co? Neuvěřitelný. Že jo? No. A ty kluci, který vypadají v televizi normálně, tak jsou v reálu takovýhle všichni. Jo. Já jsem stál vedle Juliana Alaphilippa, který je, že já jsem mrňous, tak on je malej jako já, ale má asi o 40 kilo méně než já, takže je to opravdu... No, oni na tom kole to potřebují asi být lehký, nebo je takový, no, tak je, to je taková nitka, takový nohy a někde tam vevnitř jsou ty 8-litrový plíce. A je to, ale je to fantastický, ta atmosféra toho závodu a je to zákulisí, je to, jsem strašně rád, že jsem to viděl. No, to věřím, a to by mě, zákulisí mě taky bavilo, jinak tam být jako divák nemá skoro cenu, že jo, to je banka, opravdu jsou pryč, no. Jsme byli v tom cíli, tak tam jako oni dojedou a tak je to hezká akce, moc pěkná. A vy jezdíte na kole jako si? Jsem tam. Jo. No.
Na elektro nebo normálně? Na elektro jsem ještě nedospěl, ale je tak jako ještě letos mi říkali, už jezdíš blbě, měl jsi koupit elektrický, tak jsem si říkal, ještě zkusím rok a uvidím. No. Jo. A prosím vás, když vy, ten provoz restaurace, to je strašný, mně tam vždycky přijde, že by mě to ukradlo život, že bych tam byl pořád. No, tak jako my tu firmu máme tak uspořádanou, že ten můj čas tam není zase až tak strašně zapotřebí, takže můj partner, že jo, s kterým to dělám, tak ten dělá takovýho toho ředitele a naši šéf kuchaři se každý stará o svoji kuchyň, tak je to taková velká parta lidí, který se každý starají o to svoje. Jo, a máme správný. Tu starost, aby se to v ten správný moment sešlo na tom správném místě. No. No a co je takový největší malér dneska v poslední doby pro vás? Jako v hospodě nebo můj životní? V hospodě, ne životní. V hospodě, jako já vlastně o tom personálu jsme se bavili, ale na trošku. To si stěžují všichni, že jo, takže... No a suroviny, teďko budou nový DPH nebo co, že jo? Pivo ne, se změní akorát, co já vím, myslím, jo. Že bude větší DPHčko na pivu, no problém je vlastně, že každou chvíli ty věci jsou jinak, že jo, že jako to musí, nebyl ten covid a teď je zase dražší DPHčko na pivu bude a ta dostupnost těch surovin je jako problematická. No vlastně se zhoršil trošku ten servis. Jo. Firmy, i na který bylo jako úplný spolehnutí, tak na ně už zase takový spolehnutí není. No. A co takový ty dodávky, tyhle ty český zemědělci a tak? Jako, projevuje se to nějak u těch hospod? Hele, jako jsou hospody, který na tom vysloveně jako jedou. My jako mezi ně úplně nepatříme. Ona ta produkce je většinou dost malá, takže my spoustu věcí, samozřejmě asi jako všichni, co tady sedějí, tak nakupujeme všude možně po Evropě, by se dalo říct. No, protože toho potřeba hodně a... Je toho potřeba hodně a musíte na to mít 100% spolehnutí, že to tam bude, že jo, musíte mít, já nevím, drůbež musí mít nějaký kalibr, že jo, aby to mělo prostě to kuře, já nevím, kilo 35, kilo 40, aby ta porce prostě se z toho dělala snadno. Jo, ono je tam tohle ještě. Jo, takže jako... Ono kůře musí mít aspoň kilo 35, jo. Ideálně ta kilo 40 je taková jako pěkná porce s tím, co dělá. A vy třeba chcete 1000 kůřat a všechny kilo 40? No zhruba v tom rozpětí, no. Jo, ježiš, to mě nikdy nedošlo. Jo, takže když se udělá porce, aby bylo jasný, kolik to je. No, tak když to kůře bude mít 2 kila, že jo, no tak ta porce bude větší a přestane to fungovat na peníze, že jo. A strávíme na tom daleko víc času, než tu věc připravíme. No oni jsou vždycky diskuze mezi lajkama, který kuřata jsou dobrý. A pak někde říkají francouzský kuřata, jsou takový žlutý trošku. No to vypadá, že jsou možná starý, to nevím, ale já si vždycky říkám, nakolik tomu můžu důvěřovat. Tam ty, to máte jako vajíčka s podestýlkou a všechno je takový. Má to takový názvy, že jenom tohle je to pravý. No, tak ono se to vždy, ale všechny to mají tak napsané. Ono se už všechno tak hypuje dneska, jako hodně se o tom mluví, tak jako je fakt, že ty kuřata prostě třeba my kupujeme jako z Francie, ale bavil jsem se s chlapem, který to prodává ve francouzské tržnici v Paříži, v Rangis, odkud my to teda berem, tak on říkal, to my ti uděláme barvu toho kuřata, jakou chce, to není problém. To oni mají jako třeba 3 různý kuřata, jedno je kukuřičný, druhý je jenom bílý, že to se dává spíš do omáčky, žlutý zase, že hezčí, když se to upeče, no to nebo viděl, se to udělá že... takhle, takovýhle věci. Jako oni si umějí udělat lecos, ale... Já bych chtěl červený kuře. Černý se dělá. Černý se dělá, jako černý vejce a černý kuře. To má černý maso. No a to řeknete, že to je kuře, to vypadá, že to je havran, ne? No, má to černý maso. Opravdu? Tak, no, tak. A to je taky z Francie, jo? Je nějaká čínská specialita. Jo, oni hrabou do země všechno a tam to z černá, no. Žena chovala nějaký slepice, měla asi 3 tyhle ty černý, no. No, ale oni mají černý vejce, že jo? Jo. Taky hrabou do země, ne? Zřejmě. To si asi schovávají na horší časy a pak to prodají. Ale to jsem nevěděl. A tohle to je zajímavý, že vlastně to je na tu váhu důležitý, protože když se to bude ve velkým, tak to hraje velkou roli, že jo? No, tak my, protože to děláme dost ve velkém objemu, tak to zpracovat, že jo, tak každá takováhle úchylka nebo výchylka, jako spíš bych řekl, nám jako přidělává práci, no. A nejhorší? No dobře, ale dneska, když hrajete, tak jak dlouho trvá váš koncert? No, to je trošku problém, protože my jsme len traja, a Maťo je maximalista, on by najradšej hral 2
možno až 3 hodiny. Jo. Len je to veľký záver, takže táto šnúra, ktorá je v Českej republike, tak my máme nameranú, ten koncert trvá 2 hodiny 13 minút. 2 hodiny, no to je to. Čistej produkcie, to znamená, keď prídeme na pódium a keď odchádzame 2 hodiny. Juro mi hovoril, že Maťko, prosím ťa, hrajme hodinu a pol. Aj hodina, aj pol je zničujúca. Hovorím, budeme hrať hodinu 50 a je z toho 2 hodiny 13. Lebo tých kvalitných pesničiek sa nezmestí. No dobře, ale je tam určitý fyzický nápor. Áno, ide o to, že aby sme ešte hrali ďalej, aby sme dobehli ten Olympic alebo Rolling Stones, keď už teraz oni hrajú 60 rokov, prečo by sme aj my nemohli hrať? Čest týmto starým kapelám. Fanoušik si zaslúži dlhý koncert. To je pravda. Je pravda, že oni to ocení asi, fanoušci, když už přijedou a takový. Tak u muziky je to něco jinýho, tam to může být trošku delší. U divadla si myslím, že přes 2 hodiny začne být zle, ale u muziky to není takový a taky není to tak často, že jo? Ano, ale nesmí to být nuda a musí to být výkon. A my na tom pódiu naozaj necháme posledné. Jo. Prídeme potom do šatny, ale pozor. Žmýkáme košele, ano. To je pravda. No dobře, ale lapáme po vzduchu. Já se dvakrát ohnu a taky ždímu košily. Jako. To je jako on člověk pak má pocit vele výkonu. To je výkon. No, takže ono taky. A druhá věc je, abyste to jaksi kondičně zvládli, když je to víc koncertů, tak to není taková sranda, že jo? Tak ono ku koncu koncertu samozřejmě cítíme odliv síl, no. Ale zase máme pevnou volu. Prostě no. Dát tým fanoušikům maximum a někdy člověk musí si povedat, že musíme dát do toho všetko, čo je v nás. A potom po koncerte síce trochu odpadáváme, ale v podstate to zvládame. Človek príde do šatne šťastný po koncerte. Áno. Ide o šťastie. A my musíme mať dobrý koncert. No počkejte, a tak vám to prišlo, takže ráno ste dělal poštu. Ráno ste dělal poštu. Nie ráno. Ráno ste si sed k těm... To prišlo na agentúru. No dobře, tak z agentúry vám to poslali někdy, že jo, nebo dovezli. A teď vy jste to třídil a teď, když tam byla třeba byla pěkná, hezky to napsala, tak co vy jste s tím dělal? Tak jsem ji odopsal, že... No právě, až do rozpadu Československa. No a teď máte desku novou, jak dlouho to trvalo od té poslední? Velmi dlouho. Dlouho? 13 rokov. 13 rokov, no. Boli tam nějaké komplikace u mě zdravotné, ani nechcem o nich hovoriť, nerad se stěžujem, ale... Ale v tom čase, vlastne po vydaní poslednej dosky, sa mi narodilo prvé dieťa. V 46 rokoch. No tak ale aspoň, že niekdy, ne? Aspoň niečo. Prvé dieťa, chcel som sa mu venovať. Aha. Tak som vlastne dal prednosť rodine pred tvorbou. Popri tom sme hrali koncerty, aby sme zostali nažive, aby sme zarobili nejaké peniaze, aby proste všetci sme boli živí. A vy máte všichni deti, ne? Potom prišlo vlastne za 4 roky druhé dieťa. Aha, vy ste sa dal do detí vlastne. To už som mal 50 rokov. Tak som popri určitým problémom som musel ísť trikrát na operáciu. Aha. Popri tom som sa chcel venovať deťom, tak trošku tá tvorba fakt zaostávala. Aha. Potom sme na pokyn firmy sa poobhliadli späť a vydali sme niekoľko výberových albumov. Jo. A dokonca jeden album, ktorý bol výber rokových sladákov, to sa volá Láska útočí. Ano, vydali jsme vlastně 4 výběrové albumy za to období. Pánové, abyste se taky věnovali dětem? Ano, ano, já mám 3 děti, já jsem nejtichší z kapely, ale mám 3 děti. Jo. A nejstarší dcera už studuje v Praze, vysokou školu. Studuje v Praze? No, tak jste se jí věnoval dobře. A vy taky se věnujete? Ano, ano, já mám dcery, které jsou starší už. Jedna má 36 rokov, druhá má 33. Ta mladšia žije v Dubaji, ta staršia má ateliér, hoci je vyštudovaná. Dve dcery máte? Áno, dve dcery. A mne sú ženy súdené, takže mám. Cože? Že už sú... Ženy sú mi souzeny. Jo, ženy sú mi souzeny, jo. Jak ste na to prišiel? Prišlo to samo. Jo, ja mám jenom syny, no. A ja mám chlapčeka a dceru. Jo. Ja to mám najlepšie. No to je najlepšie. Aj to. To je najlepšie. Som šťastný. A ja to tak mám, Maťo. No. Vy máte všechno výborný, od vlasů přes... Od vlasů, no. Ještě máme jedno privilegium. Ještě? Můžeme ho povedat? No povězte ho, nás to začne bavit. Že jsme heterosexuáli. Jste heterosexuáli. Tak to mě těší, to jste vlastně už z rezervace přijeli. Ale je to dneska taková jako stará móda, ale zaplať pambu za ní, no. Ano, my jsme klasici. Vy jste klasici? Prosím, tak se to projevuje. Tak to. K
klasici. Pohoda. No, pohoda. Ne, ale tak to samozřejmě chápu. Je pravda, že už to začíná být unikátnější než cokoliv jiného, že jo, svým způsobem. Hmm. No, no, to je docela záběr. Je to záběr. 2 hodiny 13 minut ráme. 2 hodiny 13 minut. Juro, mi to stopuje. 3 až 4 kamiony s nami chodí podle toho, jaká je velká sála, plus nějaké dodávky, 60 lidí, co se týká personálu obsluhujícího. No. Ochranka, vody. Pořádný koncert teda. Ano, ano. Přijďte se pozrieť někdy. A kde budete mít teď nejblíž koncert tady? V Prahe bude, tam se to menilo, protože je v rekonstrukci nějaká hala. A budeme to mať, ježiš, teraz, aby som to nesplietol. Nemám tu telefon. Musíte si naťukať. Tuplatanka.sk, koncerty. Tam ale jste pozvaní. Jste pozvaní. Celou rodinou, aj so všetkými synmi. Myslím, že to je koncom novembra. Koncem novembra, jo. Ano. No. Ne, tak já tam, když tak přijdu, nebo to si najdu, to je pravda. Ale... No, ne, já z něj byl zoufalej teda v tomhle. Aspoň dvounohej. No, ale takže tam můžou jet děti i manažeři. Přesně tak, takže pro děti máme takové, že jo, seznámeně s oslíkama, že když vidí poprvé, že jo, pražské děti přijdou, neviděli osla, nebo tak, ale viděli třeba v zoologicky někde 200 metrů, že jo, za bránou, někde za ohradou a tady přijdou pomazlej se. Víte, jak je to oslí blaho? Oslí blaho uši, ne? Uši, no, vy jste znalej oslu. Já měl toho Vaška na starosti. A tak je to měl rád? No, on měl ode mě dát všechno, až moc. Jo, až moc. Tak takhle je to oslí blaho, takže takhle se oslíka trošku nakloníme, aby ale tohle, si měl rád. A... Tohle je valách nebo hřebec? To je valách. Valách. No a ten náš byl hřebec. No to, to je problém, to je problém, to no, ne. To jsme byli dva teda, no. To se nemá. To... to se nemá, no a byla to svízel a koně se ho báli. No jasně, to je náš osad přepral koně. No a když začal hejkat, tak ty koně byly úplně zděšený. Jo. Vždycky. To vždycky. Jdeme na procházku, potkáme koně se otáče, odcházejí. A zdrhají, že jo? Zdrhají. Koně se ho bojí. Prosím vás, tak já budu obsluhovat nějakýho osla, no. Ale... Vy si ho, pane Pourajchu, tak prohlížíte jako zvláštně. Já jsem se nepozdravila, dobrý večer. Já na vás koukám, jak dělat takový... Jako kdyby vás napadaly nějaký porce, nebo co? Snažím se představit si, kde to má tu svíčkovou, víš? No ale víte, co se má rá, co se dováží z Evropy do Afriky? Jaká lahůdka? No. Ve spojně s oslama. To nevím. Mulí maso. Víte, co je mula? Mula je vím, mezi koněm a oslem. No výborně, a kde je matka? Matka je osel, ne? Ne, koňská kůň. Kobyla. Tak, lala, mula, kobyla. To vystříhnem tuhle, jak jsem to nevěděl. A... Když se ptáte vy, tak se můžu, já ne. No, ale, ne, počkejte, ale tak máte 20 oslů. Ano. To je teda zábava, jak valachy, tak, jak se říká oslici? Oslice. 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 Myslím. On se... Prostě neposlechnu tu sílu. Koně pobídnete bičíkem a on popojde. Osla můžete mlátit. No to jsem ne, zažil. No. Jako no já vím. No. Nedoporučujeme a on stojí dál, že jo. Tak tam musíte jenom tím kouzlem osobnosti, jo. Tou, prostě jo, tou nějak láskou, ho přemluvit, tou, přesvědčit. Přesně ten vztah vytvořit a pak vlastně to funguje. Takže to je s těma kolegama, že nemůžete jim dirigovat, když nemáte s ním vztah. Tak. No a dobře, stalo se, vám se to taky určitě stane, že se zasekne, neudělá krok, že ho stojí samozřejmě, a nehne se. Samozřejmě, tak jde o vašem vnitřním klidu. Pokud jste v klidu, tak pak osl jde taky. Pokud nejste v klidu, tak osl stojí a čeká, až se sklidníte. On čeká, až se sklidním, no, jasně. Aha, čili my, když půjdeme s oslem, se zastaví, tak já si řeknu, takže já jsem rozhozený. Přesně tak. On čeká, až se uklidním, což poznám tak, že on zase půjde. A když se neuklidním třeba 3 hodiny, protože mě popuzuje, že stojí. No tak to většinou by vás to začne vřít, že protože ten osel no. Nejde, to je blbý osel, že? No, takže no. Vy to jako sebe to páru vypustíte, tím pádem ta emoce, ten hněv jde ven a pak už vlastně to jde mnohem jednoduš. A to jde, že jo, prostě pustit tu emoci ven. Jde to ven, ale nedržitý. Vy nikdy nevíte, kdy on to udělá osel. No, on to ví. No, on to ví, no, no to vlastně. Vím, že on to ví, no. To on takový, to tak on to ví, on to prostě udělá, když se mu chce. Ne, až to z vás pocítí, že už jste v klidu. Jo, čili proto on nechtěl na ty schůdky, že čekal, až se uklidníte. No, přesně tak. A pak teprve přišel. Jo. A jak vy je máte dlouho? Už 7 let dělám také s nimi ty programy. A 20 oslů? 20 oslů. To je ale jako hodně. Tak, když já miluješ... Jo, no tak vidíte.
A no. Ten osol to asi prejavuje prostě. To, asi vám dá ten cit. Tak to... Osol je, pracuje, jo, osol je lepší, jak já. Ne, tak ono od něj zase je to jako kopytník, nebo jak se to řekne, že jo? Lichokopytník. Licho. No dobře, a právě jsem se tomu chtěl vyhnout. Lichokopytník, sudokopytník, ale jako tak on si k vám nemůže vlízt do postele, teda může, ale není to nic příjemného, když vám dá kopítkem do čela, tak je po vše. No a říká se jim osel domácí, to víte. Osel domácí. A on kope přece. Ale kope, ale to se musíte hodně zasloužit. No ale napálí to zadkem, že jo? No to říkám, to musí být hodně velký důvod k tomu pár dnej. No měli jsme krize takový. Jo. No to byl sám, ten osel, když je sám, tak je agresivní. No, no, on byl sám a ještě on byl ve stáji a vedle v druhé stáji byl hřebec. Mm. Kůň, mm-hmm. Dva hřebci. No. A já jako třetí obsluhoval tyhle dva. My ze sebe byli zoufalí všichni tři. To se nemá dva hřebce v jedné stáji. Nemá. No, ale tak kdybych si s ním chtěl vyrazit na nějakou delší cestu, tak bych se bál, že se mi zadře a já budu chtít je třeba k moři a zůstanu uprostřed cesty, protože on řekne, že mám depresi. To většinou ne, právě to trošku problém z začátku, než se trošku ten kontakt najdete, že jo, ten vztah se vytvoříte, pak už to jde. Na kolik bych s ním mohl denně dělat kilometrů? S vozejkem? 15-20. 15-20. To byly na 3 denně túře na pohodu, takže pak 20 kilometrů jsme dali v pohodě. 15-20 kilometrů. Každý den, jo? No ne, každý den, to zase tolik takových nadšenců nemáme, co by ušli z těch... Jako, no já myslím, že si osel by to vydržel. Jo, to je. Jo. Tedy v divočině toho naběhal. No právě, a co bychom vzali sebou, jako krmení bodláky, nebo co? To máte po cestě, ne? No, no ne, ale by nebylo. On se spokojí s málem, to je jeho výhoda, to je prostě... ekonom v minulosti nebo původem, tak já chovám osle na koně, protože ty potřebuje toho polovinu méně než kůň na stejnou váhu. Na stejnou váhu osel potřebuje méně než kůň? No jasně. Jak to? No a... Vy to... Z něj práší tam, ne? To je pudr, ne? No taky maskérně. To ho měla... Určitě ho někdy koupitě. No, ona ho měla ve skříni. Neradě koupu. Víte, odkud pochází osly? Ne. A vy? Co? Odkud pochází osly? Odkud pocházejí osly? Z jakého kontinentu? Z jakého kontinentu? No. To taky vystřihneme. No, to tady neříďte, hele, zase. Vy máte z to těch oslů... Rád, to bych se nepouštěl. Ne, ona z těch oslů má moc velký sebevědomí. Jo, jo. Tak odkud? Odkud pochází? Tak odkud? Z Afriky. Z Afriky. To je pouštní, polopouštní zvíře, takže on je zvyklý fakt jíst minimum. No dobře, a proč se z něj takhle práší? Co z toho nemohla vykoupat, nebo co? On nerád vodu. Nerád vodu. Ve vodě tam jsou krokodýly, že jo, tak on to jako to vodu vůbec nerád. Čili jsme ho šli... vůbec nemusíte mít? Jako... Ne, ne, on nechce. Nechce, no tak. Dokonce jsem 3 dny nepil na té túře, když jsme procházeli pod túčkama, tak on nechtěl pít z té vody, on se to fakt bál. Jo. Oni vydrží ty 3 dny nepít. Vydrží 3 dny nepít. Dobrý. Ale tak když už jsme tady, abychom mohli vyprášit, ne? Zdeněk dělá jako, že dostává astma trošku. Ne, ale tak občas by se měl vyprášit, ne? No, čistíme, čistíme. A on očistíme se vrátí tak... do výběhu. No, poplácejte ho ještě. Podívejte. Dobrý, dobrý. Dobrý. Tu. No, to je takzvaně, osel prašný. Do... No, my chodíme do sprchy a oni chodí do prachu se vyválet. To je jako jejich denní hygiena. Jo, že se vyválí v prachu. Aha. No a kde to máte, tu farmu? No, mám kousek od Prahy na Praze Západ, na ve Praze Svárově Západ. A jednu v Českém ráji. Máte dvě? Máme dvě. Tak to já se tam někdy zastavím, až mě spadne sebevědomí. Můžete dřív, můžete. No, já jsem vám přijel dárek, tak si věčku podržíte. Komu mě? Ne. Uslíka podržíte, já mám pro vás dárek, já jsem teď ještě si nesila přidat. Miky, ale buď v pohodě, já jsem v klidu, ale tak. Miky, buď hele, dělá se třeba oslý jazyk nějak? Já nevím, jako já jsem koně nikdy nebo ani osla, říkávalo se to, že se to dávalo do uheráku. Do uheráku. Jo, se říkávalo. To bude vědět paní Žižlavská. Jako. Paní Žižlavská to bude to nebude mít ráda. Je to pravda, že se dává maso oslí do uheráku? No dávalo, to bylo po vojně, že jo, po válce, když skončila válka, takže spousta oslů sloužilo ve válce, tak pak už po ně nebylo využití. Zdeněk je úplně šťastný, že má tam Miky. A tak skončil v uheráku, ale není to jakoby vysloveně. Není to tak požadavé. No tak, když jste za oslíkem, tak nemáte certifikát o adopci oslíka, takže si můžete... Jako adopci, jako v jakém smyslu, že ho mám na starosti teďko, nebo co? Že si můžete přijít pomazlit s ním. A můžu se s ním přijít pomazlit. A přijít na procházku si ho vzít. A odpočinout a tak děkuju moc krát. Relaxovat.
No tak to já si přijdu nacvičit to ovládání, to se mi může doma hodit. A to asi umíte. Když ten odpočinek potřebujete, ne? Tak no, to víte, že jo. Ne, tak to děkuju moc krát. No tak to si někdy to uděláme výlet. Tak děkuju moc krát. A ještě... No krát. To je. Ano. A ten ale... je se mnou už 30 rokov. Jo, jo. Ale... Vy jste dělal bedňáka předtím nebo něco, ano, ne? Ano, já jsem robil technika ochrankárovi. Ochrankára, teda Mačovi. No, a dělal jste ale konkurs teda, který... Já jsem byl součást konkurzu, byl jsem taky pomocný gitarista a mal jsem aj takovou mírnou právomoc něco... Byl rozhodnout někde. On byl na tom konkurze taká porota. Jo. Přišli tam muzikanti, každý hrál a já jsem se vždycky po každém muzikantovi pozrel na Ďura. A on mi povedal, že... To není ono. Akože to není ono. No už si to držel, no. On si to držel. Se to vymakli. A pak, kdo on by si to držel a potom... Ďuro, kdo myslí, že by to mohl... Hmm. No ale já se pamatuju, vy jste půjčili kdysi reprobedny, když byl konec komunismu, že jo, během revoluce v Bratislavě. To si pamatuju, že jo, že jste půjčili bedny, když tam měl Milan Kňažko ty projevy a tak dále. To se tenkrát vždycky ohromně cenilo. Pak jste měli v té době ten hit, že jo, Pravda zvítězí. Pravda vítězí, ano. Pravda vítězí, to byl hit přece. Chceli jsme prostě pomoct revoluci, lebo jsme akorát textovali to v hoteli Carlton a viděli jsme, že tam je taky hlučík lidí, čo chystají revoluci. Byl tam Milan Kňažko, Jano Budaj a oni se dohadovali, že zajtra na náměstí SMP, že príde veľa ľudí a že kdo môžete, pomôžte. A to nám stačilo. Čo? Tak sme si povedali, že pomôžeme a doniesli sme vlastne moju gitarovú aparatúru. Áno. Časť toho, aj ten zosilovač revolučný je tu, za mojím chrbtom, taký čierny, čo je na tej bielej bedni. Jo, jo. To je ten revolučný zosilovač. No tak ten by měl být v muzeu už. Ten by mal byť v muzeu, ale je u Krause. Je u Krause. Na celý život. Na to pyšný. Alebo tolerancia. Tak hele, ešte není vyhráno, jo, ešte ako... Ešte nejste v cíli. Ja môžem povedať, že napríklad, keď som ja vstúpil do kapely, a tak sa to rozchýrilo, vtedy ešte neboli mobilné telefóny, bola len pevná linka. A stalo sa, že štvrtýkrát zazvonil telefón a bola tam štvrtá faninka, ktorá niečo chcela so mnou komentovať. Mi to liezol na nervy, hovorím, a čo chceš? A moja žena prišla a machla chule, že ale veď nebuď taký, však oni ťa majú radi, oni ťa chcú počuť. A tak hovorí, ale štvrtýkrát, takže preto možno to aj funguje, že tam majú tolerant. Vy ste sa vlastne přežrali trošku. Ano, aj tak oni vás obtěžovali tak, že už vám to lezlo na nervy, takže jste si o to víc vážili ty svý jediný. Druhá pravda je, že to jste měli štěstí, že jste si vybrali první takovou, s kterou vám to klape pořád. No, zatím to klape, já jsem s manželkou 20 rokov a funguje to. Prostě dneska všetky, či už rokové kapely, alebo hociaké kapely, rapery, všetci ľudia, keď sa podrete, idete okolo nich, oni sú všetci tetovaní. A proč nejste tetovaní? Podľa mňa, tak, jak nás naši rodičia stvorili, jak nám dali prostě našu pokožku, naše tělo, tak nechceme ju prostě ničit. Vy máte tu pokožku, ale to vypadá, že opravdu... buď jste si to nechal natáhnout trošku, nebo, to jste tak, čaká. Nebo jste takový nalíčený, ne to je zvláštní. Ne, to paní maskerka líčila všetky rovnako. Ne, vy máte úplně takovou ženskou pleť, jako. No, je to možné, ta pleť naštěstí ještě drží. Jo. Ale tu, kdybyste se mi potřebovali za ušami, tak tu už jsou ty švíky. Jo, tam po těch plastikách. Pánové vypadají tak přirozeně malinko opršelí takový, ale dobrý, jo. Ale vy vypadáte jako, že vás natahovali, nebo co? To jste si nevšimli, ty stěhy, ty švíky, všechno. Proto je to natažený.